Alkane, jsi borec. Vážně. Vážně jsem teď viděl, že někdo poděkoval autobusákovi. Alkane, jsi borec. Alkane, jsi borec? Tam bylo? Jestli se nepletu. Moderátoři, mrk, mrk. Vážně jsem někdo, tomu nemůžu uvěřit, prostě, tomu nemůžu uvěřit. Tomu nemůžu uvěřit, vážně někdo se napojil do stejné hry jako já. To zahřeje u srdíčka, přátelé, to zahřeje u srdíčka. V tuhle chvíli ti ukážu takovej gameplay. Rychle jdu za rift tam. Odhaj. Up! Woo! A rychle pryč! Žádný těžení, žádný lootění, anarchii. Ha? Frajer se na to vykašlal. Stejně umřeš, holka. Stejně ti někdo zabije a já ne. Uvidíme se na konci, ale vypadal jsi na loupáka, takže tam ani nedojdeš, předpokládám. BOOM! Teď mi mohla sejmout karma. Ale žádnej snipe nepřiletěl, takže předpokládám, že už mě nic nezabije. Přátelé, hned mám víc energie. Hned mám víc energie, jak jsem si dal polívku s chlebem. Hned se mi hraje lépe. Ale rychle, pojď, ještě mini shield, vypiješ. Jelej! Dobrá práce. 175 je OK. O můj bože. Necháme se to takhle. Nazdar. Sakra, co to je tady za tu lokaci? No nazdar. No ne, to potřebuju. Přátelé, za 4 hodiny máme tuhle zbraň poprvé v ruce, my jsme ji poprvé potkali dneska. Jinak za celou dobu, co to hrajem, tak jsme neměli jsme tuhle vylepšenou M1. Když si to tak vzpomínám. Co pak to stále vidím? Co pak to zde vidím? Vidím Dozad Gaming, ale co pak? Tohle vypadalo krásně, i když jsem to vlastně nechtěl. Ale na streamu budu říkat, jo, takhle jsem to chtěl. A ona Bloodsky nevěděla. Toto cítím na velmi krásnou hru. Hej, borci. Nevím, co si teď mám vzít. Měl jsem si vzít Tommy Gun, když mám tohle. Přátelé, kde jsem nechal svou kuličku, jelikož Alkan Koulars bez koule nevyhrává, tak si vezmem svoji kouli. Tady je. Ups. Co pak jsem to zaslechl? She is nic netušit, přátelé. OK. Čus, jdu pryč. Damn, ona tam měla rift. Sakra, co to je? Tohle no... Ty vole, ale on se zabije o můj trapu. Ale ještě tamhle nahoře, kámo, ty si mi ho vyžereš.
O, nemá shieldy, nemá shieldy. O, chudák. Takovej dozad gaming. Hej, kliru, tohle si vezmem. Rychle přebít a přeberem high ground. Ty vole, to je ona. To je ona! Dohaj. Ježíšku na křížku, co se tu děje? Oh, 800 dřeva, nebo 700. Nebyla tu nějaká lepší pumpa? Ty, jak se nám to hraje, přátelé? Jak se nám to hraje s plným příškem? To se zabíjí samo normálně. Byla tam zlatá? A ne... To už je jedno. Já mám rád výzvy, přátelé. A výzva je hrát s modrou rokovnicí, když tam byla zlatá. Tomu říkám výzva. Ty zmetku. Já jsem se bál, že mi vezme kouly. Proč mi to nestřílí? Já už bych byl třikrát mrtvej! No, pěkně jsi mi přebrala high ground, no. Ty vole. Božínku. Pojď to zkusit ještě jednou. Ona mě bejtí, ona mě bejtí. Hele, teď je mrtvá. To je jak se světluška modrá. Oh. Přátelé. V tuhle chvíli je větší pravděpodobnost, že jí dám nouskop, když vyletí nahoru. Ty, to mohl být hit jako. Ty, ona vyletí tudy, ne? Jestli to byla ta moje světluška. Ne, dobrý, ta přežila. Co tam máš pěknýho? To je M1. Já za ní nechci dolů. Ale konec. Dost. Tohle už přehání. Koule, že? Hej holka, pojď za mě, pojď na mě. Jasně, že ryb koule, to už tu nenajdem. Tamhle. Ty jo, ty seš tak otravná. Tak otravná světluška. Hele. You're dead now. Ty jo. Konečně. Skvělej pocit, přátelé, skvělej pocit. Co ty tady skáčeš jak hopsa koule? Čekáš na mě, nemůžeš se dočkat, vidíte jak je šťastná? Vidíte jak je šťastná, že jsem jí zase našel? Tak a jdem holka. O, kdo pak to tu hraje s M1? Ty buď máš dobrý aim, nebo to prostě hraješ na random. A co ty tady? Pojď sem.
Pojď sem. Kde? Ty vole, že by tohle byla real světluška? Hej, klidu, klidu, klidu. Odem, odem. Kam zmizel? Počkej, ten jeden týpek se vypařil. To je on? To je ten, který jsem měl vypařit. S tím, že kámo, proč mě pušuješ, když... Proč mě pušuješ, když tu není zóna? To je, kde je? Ono už je pryč? Ono už je tamhle. Chceš si hrát? Tohle měla být hlava, nevím, proč jsem to netrefil. Ty vole, ty vole. Fucking tryhardeři. My nemáme matro, hele, jolo, máme tohle. Ona to tušila, ale... Doháje. Pro lidi. Hej, tohle mě nebaví, tohle mě nebaví. Proč jiní tryharděj takhle moc na zónu? Já plencám matro jak hňup. A pak nejsem schopný vyhrát, podívejte se, já tu umřu. Já tu umřu, protože to nevyběhnu. Ta světluška hraje dobře. Ty vole. Já umřu tady, já umřu na zónu, podívejte se, já to nevyběhnu. Dobrý, jde to vyběhnout, v klidu ty vole, Alkane, nestresuj kámo. Ty jsi taky stresař strašnej. Proč bys to neměl vyběhnout? Jo, matro, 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 pojď ke mně, jo! Všechno! Ale můj bože, zase jde zóna, zase jde zóna. Můj bože. Ty vole. Hodička. Přesně takhle jsem to chtěl, přátelé. Vůbec jsem se nebál, že umřu na fall damage nebo tak. Já jsem to udělal, abyste za těma obrazovkama udělali. Že jste to udělali. Já vím, že jste to udělali. Přesně to jsem chtěl. Překvapit vás. První hra. Hned vin.